protože ta cedula, co je tady za mnou, znamená silnice uzavřena k provozu, ale znamenalo by to pro nás asi 150 km objížďku. Jsme tam a jeli. S medvídětem. Fakt. Dvě medvíďata už utekly. Úplně vyřízení. Přístrojová deska svítí jak vajnac z bau. Musíme hledat závadu. Jsme v Brašově. Naše autíčko je v servisu. Problém s alternátorem. Bohužel v celém Brašově není vůbec ta náhradní část, kterou potřebujeme, takže zítra pro automechanik jede do Bukurešti. Aha, tak já jsem myslel, že máme rezervovaný hostel, ale nemáme, takže půjdem naproti do nějakého, který jsme objevili. Tak už zase jedeme. Hodná Helenka, hodná Helenka. Jo. A máme 6-měsíční záruku na alternátor. Tady byli, protože udělali tohle. Projelo by tudy i normální auto, co řídí obyčejný průměrný středoevropan. Rumun by s tímto typem cesty neměl sebe menší problém. Když to zvládneš jednou rukou. Já jsem, mě si pletou v obchodě s Rumunem, že jo? Jo, papka já modela, maro na sebe došlo. Jen ty, a pak já kruňko a zároveň, tak bych je viděl, že je skvost, že mě to zvědím. Jsme vychytali úplně nejlepší světlo. Jsem si, jak mám sedět, když jedu terénem, tam mám takhle 4x4, je to průvodci v manuálu pro toto auto. Musím jít příjmeně, oběma rukama držet volant a mít neustále připravené obě nohy na pedále.
slunce padlo, půdruhy nám hou zkroucený.